OK, takže strany nebo já vás musím nového videa. V dnešním se zahrajeme arénky po extrémně dlouhé době, jo. Já vím, že jste chtěli arénky, tak tady máte. Mimochodem, ještě předem bych chtěl říct, že pokud nechce podpořit, můžete jít do item shopu, kliknout zde na support creator, použít support creator kód MRBUDESET. Moc mě podpoříte, tak to je tady jste můj merch, kdybyste byste ho chtěli, tak ho najdete samozřejmě nikde jinde než na MRBUDA shopu. No a samozřejmě v neposlední řadě si můžete připojit na mé Instagramy, protože pokud se tak klikom dělám soutěž, kde se můžete zapojit a kdo poslední přesně hrát, tak vydají nový počítač, což je docela velká soutěž, upřímně je to moje největší video a bude to příští pátek. Takže budu rád, když se registrujete, když tak dole v popisu máte odkaz. No a asi nějak nemusím obkecat, že jo, pojďme rovnou na to, jakože není asi úplně potřeba nějak ztrácet více čas, že jo. Já jsem kouknul, jestli máme všechno nastavený, protože tady jste moje první hra, potom tady byl Dodo. Takže je velice pravděpodobný, že to nebude úplně eňoňuňo, jak se říká, že ano. Ale myslím si, že to vypadá docela decentně. Vydržte, ještě jedna věc. Oh, lidi, tohle je úplně, perfektní. Moje flaška, k tomu voda a můžete pít. Je to úžasný. Pokud byste chtěli, tak samozřejmě na Vánoce se můžete koupit, budu jenom rád a pojďme rovnou na to. Jsme na 1000 pointech, což znamená, že bych mohl vyhrát. Já samozřejmě nemám vůbec čas. Já sám hnedka první hru z rána, protože za chvilku vyrážím na MČR, což kdo neví, tak vlastně v sobotu, nebo vlastně od čtvrtka až do neděle je na v Brně na výstavišti akce mistrovství světa v počítačových hrách. Já tam samozřejmě budu společně s týmem Sampy, Dodem, Natálkou a Bárou od Doda, takže se máte asi na co těšit, pokud tam budete. Rád se vám pokecám, rád se vám uvidím, pokud byste chtěli, můžete zajít, nějak se tam se to uvidíme. A bude prostor pokecat a tak dále. Hele, já na to nebudu asi obkecat, pojďme rovnou sem, no tady jsem drop, to je můj oblíbený drop. Takže snad to tam bude v pohodě. Já jsem ještě neskoušel všechny bindy, jo, protože před tady s tou hrou byl tady jsem už Dodo, jsem si na chvilku vyměnili účty, což jste už možná mohli, nebo to budete moci vidět na mém hlavním kanále. Ty vole, pál jsem se mnou hodně lidí, kámo. Nejsem úplně spokojený s tím dropem, nemáme nejlepší drop, přiznám se. No máme drop dost na prd, kámo. No tak, hej, mě nejdu vrátit věci, Dodo, ty jsi odbindoval, ne, slavíte, Dodo, já tě zastřelím jak hada, kámo, já tě normálně zabiju, Dodo, Deus, ne, kurva, já jsem zapomněl, že vlastně byl Dodo a ten používá use na levém shiftu, kámo, kdo používá use na levém shiftu, tak ani nemluvte, ani na mě nemluvte, kámo, kdo to používá, dobrá, jelikož mám úplně moc čas, tak jsem se rozhodl, že místo arének si dáme late game arénku, já nevím, no, kámo, prostě nejsem úplně spokojený s tímhle, fakt nejsem úplně spokojený, ten výkon byl tragický, přiznám se to, klidně to můžete napsat na čelo, jestli chcete, klidně se napíšu na čelo, taky. Nevím, prostě jsem znechucený. Ok, jdeme na to. Naše první hra v late game arénky, kámo. Tuhle hru jdu vyhrát, by the way. No, tak to není moc dobrý vonavý drop. To u té pyramidy zrovna fajně to nevím, jestli chceme. Asi úplně nahoru padat nebudu. To by mohlo být docela riskantní. Budu padat někam spíš sem, jinak ty dva dropy už to je hustý. Docela náhoda, že ano. Já bych to padnul, já bych padnul třeba někam sem, ale takhle. Já mám tady nejlepší úplně. Aha. Toto mi přepnu, já nemůžu mít materiál. Prostě nikdo nepušuje, já se potřebuji přepnout na materiál, hoši. Tak jo, rychle, já se potřebuji změnit materiál. Select building materiál. Tak. OK. Tak jo, kde tady máme někoho? Docela mám chudit fajti, ty chlapáci. Tak co, je tady někdo? Halo? Hola, hej? Bubaj, nej? Ne, tady nikdo není? Kamu, nikdo tady není doslova, halo? Chlapi, tady někdo staví, o, oh, tak tohle jdu sešlehat dozad, kámo, ty nevíš, s kým si zahráváš, nebo jako vůbec nehraješ proti mě, že jo, ale. Týpek to vzal hodně vážně, ale tak víš co, jdu na killy. Hej, jo, kde se tady vzal, ty ko... Co? OK, padáme do, já nevím lidi, dobře. Jelikož první hra nepadla podle mých představ, že jo, protože mi to dozměnil bindy a já jsem se ho nevšiml, tak teďkon pojďme si zahrát jednu normální hru. Dáme si tady arénky, mám tady jenom 300 pointů, takže by to mělo být free. Měl bychom dát nějaký ten win. Což by se... OK, pěkně pushuje. Kamu, jak to, že tam se neposlali moje podlaha, to bůh, to nikdo neví. Můžu si vzít pumpu? Já chci pumpu, chlapi! Děkuji.
Let's go, to bylo docela metro pre fire, že? Kamo, to reálně, tohle bylo nejvíc. Oh my god, dobrá práce, Jakube. Aspoň jsem si za svůj život udělal dobře. To byl můj jeden jediný play, který byl dobrý. Žádný jiný není. Takže já jsem víc než spokojený, kámo. Tak já si ještě vezmu tady z papričku, protože papričky se hodí. Ať jsme rychlejší. Samozřejmě flopperky vezmu hnedka zpět a jdeme fightit. Já rád fightím. Všichni rádi fightíme. Okay, tohle bylo dost těsný, chlape. Doufám, že jsi na své hrdej za to, co jsi udělal. Nevyvedl jsi tady takzvaný nejlepší kulišárnu. Tak, poprvé si samozřejmě i biga. Oh. Kamo, ty jsi tak cringe, ty vole, já ti přejdu to nejhorší v životě. No já samozřejmě dělám ze srandu, že jo. Vlastně nejdi přejdu to nejhorší. Tak, máme loot, to je dobrý. Máme všechno, co potřebujeme, tak jo, pojďme nahoru. Mimochodem zapnul jsem si vizuál efekt, někdo říkal, že do těch late game arén to je fakt dobrý. Rychle laser, OK, tak tenhle typ jak byl pošťák ruka, tak sorry kámo. Zabil jsem Čecha, pozdravuj toho někdo, jestli ho znáte. Tak, letím ti kámo do boxíku, doufám, že jsi na mě ready. No, že jsi takzvaně načachranej na mě. Nice, mám tě kámo, moje stěny, let's go, konečně jsem využil trošku pískovnou, to byly moje stěny všechno. A my musíme okamžit dolů. Ochu. Ok, flopperky vezmám. Ale jdeme níž, já nebudu fakticky riskovat, že... Ok, tamhle z toho týpka bych měl vylaserovat, jenom tak for fun, aby věděl, že není tady sám v téhle hře. A poletím do zóny, prosím, nikdo nedává i ten laser. Tady je přesně zóna, takže perfektní, to je super, Už to po mě střílej kluci, ale bohužel jsou trošku křivý jak křivoklád. Jsem nahoru. Hej, co se stalo? Ne! Co to je, kámo? Jako někdo zrovna začal psát, chápete? What the fuck? Niko mrtvej, nice, práško. Nechtěl bych, ale bohužel stalo se, co se stalo. Zbývá, už nezbývá moc lidí, ať to nehoří hlavně, prosím. Ok, kreklej. Kámo, tohle týpka bych rád, ale pušnul. Tak tohle díka potřebuji nutně, hej. Podle mě mám furt něco na špatně nabindovanýho. Jo, tohle jsem trošku přečouhl, asi podle mě. Já mám moc materiálu a tohle díka potřebuji nutně zabít, kámo, pojď. Ok, GG. Lepší vyhrál. Bohužel, úplně se mi to nepovedlo, jo. Nejhorší arenky, kámo, za poslední týden asi. Tyhle arenky se úplně nepovedly, hoši. Každopádně, tohle jste už je úplně všechno, tady se to děláme, děkuji za snížení, pokud jsem vylíbil, dejte like od rozsečkem a já se omlouvám, že tady jsou to takový krátký. Každopádně, musím pospíchat, protože za chvilku odjíždím na dobrna, takže snad se uvidíme, čau.